Společně s Alžbětou Maškovou jsme si pozvali k mikrofonu také francouzského hosty tady ve Vzduchovicích. Pojďme si je nejprve představit. Takže prvním hostem je Pierre-Luc Potron, což je mezinárodní rozhodčí. Je to vlastně nejvyšší rozhodčí v Mezinárodní asociaci pro Pony Games. A druhým hostem je Arnaud Rembo, který je jak rozhodčí, tak zároveň trenér i sám je jezdec Pony Games a od loňského roku je federálním expertem francouzské jezdecké federace pro Pony Games. Já bych se rád zeptal nejprve hlavního rozhodčího, jak právě hodnotí průběh a organizaci finále Pony Games Cupu. Comment vous direz qu'est-ce que c'était l'organisation et tout ça du concours ici? Donc c'était un concours qui a été très bien organisé à partir du moment où les horaires ont été fixés à l'avance avec des équipes par catégorie et qui nous ont montré un savoir-faire qui était très agréable à juger. Takže bylo to velice dobře zorganizováno, všechny kategorie byly rozděleny, dopředu byly známy časy, bylo vidět, že už vědí, jak to mají zorganizovat. Jak hodnotí znalost pravidel Pony Games jednotlivých účastníků? Jak často se museli opravovat chyby? Est-ce que tu peux dire quelle est la connaissance des règlements à propos les cavaliers ici? Ils connaissent le règlement, ils devraient souvent corriger leurs erreurs? Alors ça fait la 4e année maintenant qu'on vient ici et je m'aperçois que quand je fais mes interventions sur les règles, j'ai de moins en moins de choses à leur apprendre, c'est plutôt des rappels que nous faisons sur le règlement. Takže já už jsem vlastně přicházím 4. rokem a vždycky tady mám semináře z pravidel a vidím, že mám čím dál méně věcí, co je mohu ještě naučit, protože už to jsou většinou jenom drobnosti, je vidět, že už se v tom dobře vyznají. Pojďme si představit francouzský tým, který dorazil do Vzduchovic. Jak se jim tady líbí? Est-ce qu'on peut présenter l'équipe française? Comment vous la trouvez ici? Ça vous a plu ici? Alors nous, ça a été vraiment un honneur pour nous d'être présents avec cette ambiance et on a vraiment encore senti une vraie famille, c'est-à-dire vraiment une cohésion des équipes. Tout le monde nous a encouragés malgré qu'on soit français, mais voilà, on est venu et on a passé un vrai bon moment et voilà, une semaine vraiment au top. Takže byla to pro nás veliká radost sem přijet a opravdu jsme se tady cítili jako v jedné rodině. Všichni nás povzbuzovali, i když jsme tedy Francie, tak nás všichni moc povzbuzovali a byl to pro nás skvělý, úžasný týden. Jak moc těžké pro děti bylo se zžít s poníky, které mají půjčené a měli pouze pár dní na přípravu s nimi? Comment c'était difficile pour les enfants s'adapter au poney tchèque? Ils n'avaient pas beaucoup de temps pour se préparer. En effet, oui, il a fallu à peu près 48 heures pour vraiment connaître un petit peu le dressage des poneys, savoir, parce que bon, on n'a pas tous les mêmes boutons dans chaque pays pour connaître un petit peu apprendre à diriger, à s'arrêter correctement avec les enfants. Donc il m'a fallu un petit peu de temps, on a réussi à s'adapter, mais bon, ça reste toujours une belle expérience et en effet, c'était pas évident, mais on s'est quand même fait plaisir. Takže byla to opravdu chvilička, co jsme měli na to, aby jsme se seznámili s těmi poníky, aby jsme našli ta správná tlačítka, která k ním patří. V každé té zemi je to trošičku jiné, ale nakonec jsme to zvládli velice dobře a byl jsem moc hrdý na své jezdce, že to takhle skvěle zvládli a že se s ním vypořádali. Jak často dochází k tomu si vypůjčit poníky takto na mezinárodních mítincích běžně? Est-ce que c'est très souvent aux compétitions internationales qu'on se prête des poneys? Alors ça arrive souvent aux championnats d'Europe et aux championnats du monde, où en l'occurrence les équipes qui viennent de très loin comme la Nouvelle-Zélande ou l'Australie où la France va prêter des poneys. Moi pour ma part c'est la première fois en effet que mes élèves essayent des nouveaux poneys. Takže na světových šampionátech, ať už evropských nebo mistrovství světa, k tomu dochází velice často. Pokud dorazí týmy z Nového Zélandu, z Austrálie, tak si samozřejmě půjčují třeba naše francouzské poníky, ale pro mě osobně to byla první zkušenost, kdy si moji jezdci půjčovali zahraniční poníky. A poslední otázka pro oba hosty, jestli se můžeme těšit na jejich účast i v příštím roce. Est-ce qu'on peut espérer que vous venez encore dans l'année prochaine? Alors, ce que l'on peut déjà dire aussi, c'est que l'équipe de République tchèque est venue l'année dernière en France. Elle a passé une semaine comme le Picotin vient de le faire. Et dans 15 jours, on a de nouveau une équipe tchèque qui va venir. Alors, je ne vois pas comment, puisque les équipes tchèques viennent en France, qu'on ne pourra pas revenir. Et si en effet Alžběta nous organise un championnat international ici, non seulement il y aura des équipes françaises, mais il y a d'autres équipes qui commencent à dire qu'ils viendraient. Pourquoi pas l'Italie, l'Allemagne, l'Autriche. Takže
Určitě bychom rádi přijeli, navíc, jak už byl český tým v loňském roce přítomen ve Francii týden, teď absolvoval to francouzský tým a český tam za 14 dní pojede znovu, takže a pokud se tady budou navíc ještě pořádat mezinárodní závody, kam se chystají týmy z různých koutů Evropy, tak my bychom určitě samozřejmě rádi zase přijeli. My se samozřejmě budeme těšit.